bych chtěla aspoň jednou za měsíc se teda jako podívat tady, zkontrolovat to, jo. To můžete. To určitě to je. To je standard. Dáváme i standardně do smlouvy. A vy si berete provizi od těch do... Od těch zájemců, no. Těch, co? A tam máte teda i advokáta, že by se psala smlouva? Určitě. Už podle nového občanského zákoníku je to smlouva dělaná, by byla v pořádku, takže... No, protože kdyby říkám zase, aby ho člověk potom odsaď dostal třeba, nebo že by nedej bože něco tady rozbil, tak aby to dal... Máme to tam ošetření, samozřejmě tyhle ty věci už, jsme na trhu od nějakého roku 2000, takže... A ty jste jaká vlastně? Já mám tam za chvilinku vizitku, já to jenom natočím. Tak nevím, kde se rozvěsí. Tam. Jo. Takhle. Hezký, jak je to všechno nově, no, právě, ještě nepoužívaný. Jako opravdu o to stojí, aby to bylo úplně nový. Myslíte, že byste mi to rozsvítila v té komoře? A já jdu tady ještě do tohohle pokoje teda. Tady mi taky rozsvítíte. No mohla, no, na to video by to bylo vidět. Jak já takhle to vezmu zpětně. Můžu? Ještě přemýšlím, že to někde pouští, že to tam teda... Ta diskotek. ...skákalo samo, ale... ...nevím, kde to je. Nevím, jestli to tam bude vidět, ty změny, ale trošku asi jo. Dobrý, já to takhle beru bez vás. Super.